Paní a pánové, vítám vás u nového videa z Minecraftu, ano, bez modu, nejnovější verze. A tohle je obyčejná, poklidná let's play série. Tak, natěžíme si nějaké dřevo, hezky. Tak. Tak, natěžili jsme se dřevo, uděláme si plenky. Tady jde po mně nějaký zlý pavůk. Kde? Ahoj. Víš přátelsky? Když půjdu sem. Tak se udělám přátelsky. Komu pavouku si vybereš, než přátelský nebo přátelský? Tak, wow. Komu tak si se nebo přátelský? Tak. Tak. Takže uděláme si kompáč. Hezké. Tam jsem se tady, ale to nevadí. Teď jsme si nějaký kámen hezky, jsme se natěžili. Jo. Já se trochu pohraju s nastavením, jen chvíli počkejte. Tak, jsem zpátky. Můžeme pokračovat. Tam je nějaká jeskyně. Tak. Jdem se kouknout do jeskynky. A teď máme plný železo. Tak. Utěžíme. No počkat, už jsem zvolil. Malý kompáč, mi tady to šlo. Tak. Au, to páchant. Já jsem doufal, že se mě nevšimne, že jo. Ach jo. Nevadí. Tam máme ani nějaké ovečky. Tak tam dojdem, zabijeme je. Míromilovně. Tak. Papáme. Tak. Tak. Zjevně kytiček. Tak. Vlastně se ho bavíme postat, že jo?
Jestli to jde ještě... Jo, udělám vlastně tohle. Tak. Tak máme. Tak, můžeme pokračovat. Měl bych si tady našel nějaký plácek nebo něco. Kde bychom si postavili takový obydlí. No, proč obydlí? Tak jdeme. Tak. Tady by mohlo být někdo, že to vždycky... Tak stíme dolů. Děkuji. Tady vidím jenom popr. A železa, ok, železa, jdeme na železa. Tam je hodně věcí. Ne, kopr nechci. Tam je, radši železa. Kopr má. Jenom jedna, nevadí. Jdeme v tomto. Takhle, pítě. Hop, hop, hop. Hop, aha. Zombík. Utíkám. Haha. Takhle železo. Tomu zvedám. Dobrý, tak. Já jsem se navzal do být Captain Paper, to nevadí. Tak, uděláme se postoj. Tuto. Dáme si... Tak. Místo oživení a já se vlastně zabiju. Abych měl životy. Tak. Tak. Nějaký věci bych... Já, tady je. To všechno to mám. Já, to celý. OK. Tak pokračujeme. Naší výpravě pro nalezení domu. Kdyby se díky dom postavil na dům. Hezký. Yes. Tak to mám. To je nějaký velký, jo, na to nic nezabavím. To se nějaké normální, no to je to, no. To jsou díně, jakoby, jo. Vesnice! Nice, vesnice taky vyloutíme a možná se nepostaneme dát, jakoby. Já už mám jakoby, když jsem tu vesnici viděl, tak mám jakoby udělat nějakou vizi, co bych chtěl udělat. Já protože bych jako ty vesnice, jsem chtěl zajímavě postavená mimochodem. Ale vlastně postavil
No, prostě to, no. Hradby, jakoby. Ale když koukám, jakoby se na to, jenom pro tu dolní část. To je jedno, ale jdeme si ji vyučit. Ale protože tam žádná kovárna není. Ale to nevadí. Stejně. Tam může být něco, co by se vám mohlo hodit, jakoby, no třeba jablka, jo, jídlo. Nabídám. Nebudem ho rušit, nabídám pak Iron Golema. Tak. Nabídám. To nevím, co je to, ale nebudu. Tak, nabídám. No máte, ježiš, pardon, sorry, kam, GG, ne. Tak, děkuji. Ve jménu Československé socialistické republiky vám to znárodňujem. Tak. Tady jsem znárodnil už. Tady ještě ne. Aha, tady nemám ani co znárodnit. Hezká kočička. Je to tak, mi četík, ale to je jedno. Tak. Bídem. Děkujeme. Československo bude velmi pyšná. Nevím, co to je. Nevím. Já jsem tu novou verzi nechal. Takže já jsem zvyklý na 1.12, takže absolutně nevím, co je toho za věci, jakoby. Takže mi to napíšte, když to do komentářů, to je vzpomínáčka. Děkuji. Jste velmi štědrý souduhu. Tak. Sarkofix. Do píče. Asi bych neměl hrát Minecraft. Kurva. Dobrý. Kurva fix, do píčovina. Že jsem to stáhnul trochu, kurva. To bylo zlatý Call of Duty. Toho tam řešil, to nemyslím, ty vole. Kurva fix. Co to je za píčovina tohle? Kurva, že jsem zatočil to Enlisted, kurva. Nebo dinosaurů do píče, to mě aspoň trochu šlo. Dobrý, pokračujeme ve znárodňování. Tak. Hop. Takže nabídám. Opět ve jménu, co se vezmu a vám to znárodňuji. Děkuji. Jste skvělý soudruze. Jenom nemáme se znárodnit. Tady jo. Tak. Hezky. Tak. Tak. Máme. Tak. Tak. Tady na tomhle místě upravíme to, nebojte.
si postavím s tímhle krásným výhledem svůj barák. A s tímhletím nádherním výhledem taky končím tuhle epizodu. Takže čau!